Zdravím, je tu Svaz kulturistiky a dneska bych jsem chtěl vám říct něco o pravidlech. Nejčastější dotaz u pravidel je věková kategorie. Zajisté veškeré odpovědi, co se týče pravidel, tak můžete najít v našem soutěžním řadu a pravidlech, které se nachází na webových stránkách skfčr.cz. Ale pojďme se na to podívat. Já vám to přečtu, jak to je, a posléze vysvětlíme si, jak to funguje v praxi. Mladší dorostenci, mladší než 16 let, po celý rok, kdy oslaví 16 a méně let. To jsou mladší dorostenci. Starší dorostenci a dorostenky, mladší než 18 let a po celý rok, kdy oslaví 18 a méně let. Junioři a juniorky, mladší než 23 let, po celý rok, kdy oslaví 23 a méně let. Tak jak to vnímáte, jak to chápat? Pojďme se podívat třeba na ty juniory. Pokud je mi 23, po celý rok 2017, tak jsem junior. Ale pokud je mi 23 a třeba v květnu půjdu na soutěž, je mi pořád 23, ale někdy v červnu či v srpnu oslavím 24 let, tak já už nejsem junior. Po celý rok 2017 nesmím být 24. Po celý rok 2017 mi musí být 23 let, nevíce. To znamená, nezáleží, kolik je vám let v den soutěže, ale záleží, kolik vám bude let po celý rok. Takže ještě jednou. V roce 2017 nesmím oslavit 24. mé narozeniny. Můžu oslavit pouze 23. A v tomto případě jsem junior. U starších dorostenců musím oslavit 18 let v roce 2017 a za těch předpokladů jsem starší dorostenec. Pokud v roce 2017 oslavím 19 let, jakýkoliv den, tak už nejsem starší dorostenec, ale jsem junior. To samé je to u mladšího dorostu. Pokud v roce 2017 oslavím 17 let, tak už nejsem mladší dorostenec. Pokud oslavím 16 let, tak jsem. No, pak tady máme ještě pravidla samozřejmě, co se týče muže a ženy, to jsou bez věkové omezení. To znamená, když je vám 16, tak můžete jít se postavit mezi muže, nebo je vám 20, či vám je 50, to je úplně jedno. Tam se může postavit kdokoliv. Co se týče kategorie masters mužů, tam je to samozřejmě omezené věkem. Starší než 40 let, to znamená, když je vám 39 nebo 38, tak nemůžete jít mezi masters. Máme tam kategorie starší než 40 let, starší než 50 let, 60 let anebo starší než 65 let. Masters ženy nebo veteránky starší než 35 let, po celý rok, kdy oslaví 35 a více let. To je všechno, snad je to jasné, pokud ne, tak pište, budu se snažit odpovídat na vaše dotazy. Mějte hezký den.